Vážení a milí študáci a kantoři, teda spíš študáci než kantoři, teď bych se rád obrátil spíš k vám, těm mladším ročníkům. Vítám vás tady v tom pojízdném studiu. Na sedadle, kde já sedím, tak v uplynulých týdnech se vystřídala celá řada velice zajímavých osobností. Lidí, kteří si museli prožít velice složitou životní etapu. Prodělali prostě úraz, který vyústil v to, že jsou postiženi doživotním handicapem. Já nepochybuji, že jste vy slyšeli od svých rodičů, učitelů, starších lidí, spoustu takových těch pokynů, buďte ostražití, neriskujte. Ale já se pamatuju, že taky, když jsem slýchával takové rady a ten zvednutý prst, tak jsem to brával s rezervou a říkal jsem si, no jo, tak ono nebude asi tak zle. Ale ono někdy opravdu může být zle. Ti, kteří tady na tom sedadle budou, které budete poslouchat, které uvidíte, tak vám řeknou své životní příběhy a vy pochopíte, že někdy vážně stačí vteřina. Jediná vteřina, která vám změní život. A bohužel k tomu horšímu. Ti, které Heřman a Tomáš z neziskové organizace Cesta za snem tady na tom sedadle vyspovídali, se s tím svým novým osudem dokázali poprat. Dnes jsou z nich sportovci, někdy dokonce profesionální sportovci, reprezentují Českou republiku na olympijských hrách, je to úžasné, podnikají fantastické výpravy. Prostě dělají zajímavá povolání a žijí naplno, plnohodnotně. Přesto jsem si jistý, že každý z nich by ten svůj osud vyměnil za možnost, aby se to nestalo, aby se mohl vrátit k té vteřině a tak nějaký vymazat a předběhnout ji. Právě proto bych na vás chtěl tak trochu apelovat. Ale ne jako kantor, ne jako mentor, ale spíš jako člověk, který tak nějak těsně uniknul tomu, že se mu to málem taky stalo. A že mě vždycky zamrazí, když si na to vzpomenu. Víte, mějte vážně na paměti, že to zdraví. To člověk v mém věku ocení ještě stonásobně víc, než jako mladý. Že zdraví máme opravdu jenom jedno jediný. A tu proklatou vteřinu nikdo z nás vrátit zpátky vážně nedokáže. Pamatujte, že ta vteřina, která je jako tohleto lusknutí prstu, tak ta by vás mohla opravdu dostat do situace, co byste si určitě nepřáli. Každý právě, než jsem měl nějaký úraz od zlomených rukou přes nějaký rozbitý hlavě a tak, byl jsem takový poměrně živý dítě. A nenapadlo mě nic lepšího, než si vylít na sloup vysokého napětí, no, ten večer. Že jsem tam měl kámoše, který vždycky jsem měl starší kamaráde, který říkal, ať tam nelozím a nedělám kraviny, že mě to kopne. Já jsem říkal, že to je blbost, že když se nedotknu drátu, že se přece nic nemůže stát. No, když tam jdeš jako vrabec, tam hopneš. Tam vidím ty ptáky. Že tam já jsem chtěl vylízt na ten sloup, nechtěl jsem se dotknout drátu. Lozili jsme různě po komínech, po hromofurech, po stromech, když byly pod nějakých rozestavěných stavbách a tak dále. Tak jsem si chtěl vylízt na ten sloup. Ale co jsem tehdy nevěděl, že tím, jak je to vysoký napětí, že se stačí jenom přiblížit k tomu a že to hodí oblouk a kopne mě to. Což se stalo, neštěstí ten proud mě odhodil a schodil mě z toho sloupu, na čem jsem se zlomil páteř. Takže mám vlastně popálený ruce a zlomený dva hrudní obratle. Já jsem teďka viděl nedávno video o nějakým klukovi, který udělal to samý. Asi nějaký starší už. A ten přišel o obě ruce úplně jako od Já jsem to viděl teď taky, no. Jak tam upozorňovala nějaká paní na to, já jsem se na to koukal. Já taky, no. Já právě taky, protože jsem to neznal, no. A ten to si ještě teda skončil relativně, jak se říkáš, štěstí, neštěstí, dobře, že máš ruce. Máme rugbystický tetování. Tam máš svůj příběh, jsem viděl. Je to tak, no. Děláme mi to kluci tady v Praze, Johnny King Tattoo. A je to můj život, no. Je tam sloup.
Je tam slope, jsem tam, je tam dítě s rugbyovým míčem a následně tam dospělej chlap na rugbyovém vozejku, no. Nejsou to teda mý portréty, to jsem nechtěl, je to spíš taková abstrakce, jasný. Ale... Symbol prostě. Je to ten symbol toho mýho života, no. V roce 2008 v létě, bylo to těsně po maturitě, nějak jsem jela na zápis na vejšku a na dálnici nás nabouralo auto, nějak nezvládlo řízení a od svodidel se odrazilo na nás. A my jsme vlastně udělali několik kotrmelců s tím autem a skončilo to tak, že jsme zůstali na střeše, takže jsem zůstala vyset hlavou dolů na páse a už tam jsem věděla, že prostě nemůžu pohnout vůbec ničím. Takže jsem si uvědomila, že to asi nebude úplně dobrý. A říkala jsem si, že už v tu chvíli jsem věděla, že je vlastně ta možnost, že třeba nebudu chodit. A přišlo mi to takový docela... nepřišlo mi to až tak strašný, že se s tím prostě dá poprat. Ale v tu chvíli mě vůbec nenapadlo, že by se to mohlo týkat i prostě horních končetin na trupu. Což prostě s tím se trošku jako vyrovnávám už než s tím, že nechodím. Maluješ rukama, nebo jak maluješ, když máš jakoby špatný ruce? Maluju rukama, já teda nemám úchop, ale vymysleli jsme normálně štětec zasadit do takového toho válečku na malování. Takový ten molitan, on je takový jako široký, takže do toho nasadím štětec a ten molitan, jak je široký, tak ten ruce udržím. Jo. Takže maluju vlastně za pomocí toho. Já jsem byl jako nevhodné dítě k výchově, jako já jsem byl rušil jako od malička, takže jsem prostě, jakmile mi skončila docházka, tak už jsem zahazoval tašku a letěl jsem jen s klukama. A v té době to prostě bylo jako ještě daleko progresivnější než teď, že to nebyly počítače, nebyly smartfony a my jsme byli pořád venku. My jsme po škole a domů jsem chodil jako maximálně večer, najíst, jako se najíst a přespat. No a to jako jedna ta škeřice dopadla tak, že jsme si hráli na hodinu v Praze v Libni, kde v té době byl docela provoz, tak byl takový hlavní tah na Německa, takže tam jezdila spousta triáků, no a jsem se utkal s jedním triákem, kde mi klouzlo mi to po chodníku na silnici, byly takhle zbytky sněhu, jako teď. Jo, bylo to taky na přelomu února a března. No a nešikovně, že zrovna ten sklouzl jsem a zrovna projížděl terák, takže mi přejel prvou nohu, chodidlo, začali lidi vedle ječet hrůzo, bylo to jako horor na první pohled a ten řidič salekl, zastavil mi na té levé noze, no, a to mi teda zásadně poškodil. A prostě takže teda jsi říkal, jako když jsi se s tím střetnul, takže pravděpodobně ten tyrák vyhrál. Tyrák vyhrál teda jako 10-0, teda musím říct. Jako. No, abych se vrátil tomu šestiletýmu Michalovi, no. Takže on to neřešil. Neřešil, protože to bral naopak. Já jsem byl takový šílenec, že jsem to vlastně bral jako svoji výhodu. Že budu jako v té partě, mezi klukama, ten frajer, který jako má teda výjimku, co nemá nikdo. Jako. Já nebudu mít to nohu, že? Jak se teď budete zírat. A pak jsem prostě takhle jsem to úplně obrátil. A vlastně já jsem neměl žádný problémy jako psychický, že bych jako prostě se styděl a podobně. Jako. Prostě naopak, já jsem teda do toho šel jako naplno, jako podmalé to jako... A myslíš, že to je tou povahou, nebo to je tím, že jsi měl 6 let? Málo intelektu, nebo já nevím, čím mě to asi zachránilo jako potom další fungování, jako prostě jsem jako se nezatrpknul jsem na celý svět a nepřipadal jsem se jako nějaké méně cenej, prostě kluci mě jako brali prostě toho, jako co je drzej, stále stejně, že? Jasně. Jako já to říkám jako na příkladu, že jak teda to byla výborná parta, ale i vlastně já jsem jako se s tím moc nemazal, tak já jsem minimálně půl roku jsem byl po nemocnici. Skutečně jako nebylo to úplně elegrace, jako to bylo docela komplikovaný a pak jsem byl jako dlouho doma a vlastně jsem tak
potom to jsem už vyskončili ty patálie s tím, jak se to vleklo s tou nohou. Tak první den to jsem byl ve škole, tak maminka se říkala, že to bude v pohodě, ten kluk jako je takhle omezovaný, tak vlastně už nebude řádit. A hned jsem se popravil ze školy. Jsem se zelnýma kolenama. S tím jako, kolenem. To jsem měl protézu a maminka jako lemla rukama a říkala, tak ona jako hned. Tak ono se nic nezměnilo. Kluka nezachrání něco. Bylo to tak, že jsem viděl jenom na jedno oko od narození. A bylo to tak, že vlastně do 8 let se to jakoby neřešilo celkově. Prostě vidí na jedno oko a žil jsem normální život. Ten kyslík tomu inkubátoru? Ne. Já jsem měl jakoby z toho důvodu, že jsem stavil dřív a nestihla jsem mi na pravém oku do tom typu sítnice. Já už všechno jakoby vyvinutý, ale sítnice se nechytla vlastně na pozadí oka. No, takže vlastně jakoby do 8 let všechno v pohodě, prostě vidí na jedno oko a jede se dál. No a pak se stalo to, že jsem dostal věstí od spolužáka. Jsme stavili papírové vlaštovky, já jsem ji začal stavět trošku jinak, jemu se to nelíbilo. Jo. Tak jsem dostal tágo. No, přestal jsem vidět tu chvíli, musel jsem dojít nějakých 80 metrů domů. Tak s brekem, jo. Jako úplně bez zraku. Viděl jsem tak jako přes hodně poškrábaný plexy a na to si nacáky jakoby červenou barvu. Aha, že to byla ta krev jakoby. Jo, to byla ta krev, přesně. Nebo těch 8 let stačil jakýkoliv otřes nebo úder do hlavy a většinou jsem přestal vidět. Moc jsem měl zakrvácenou nebo odtrženou sítnici. A vždycky se to jako vrátilo nějakým způsobem zpátky? Většinou operací v motole. Bylo to o tom, že já nevím, boboval jsem proti betonovému sloupku od školky. Neohnul. Slabý očes mozku. Oni ty sloupky většinou nedělají. No, to jsem nevěděl. Operaci zase jsem viděl. Zase mi bylo řečeno klidový režim. No, jsem byl ale furt živější. Jo. Takový malej, živý. Tak jako jasně, to dítě si to tak úplně neuvědomuje, že jo, a asi si se neuvědomoval ty věci, jako takové. Nedocházelo mi to, že prostě můžu toho nemusel vidět. No, vlastně. Stačilo to, že mě brácha jako vyvinul štouknu prstem do oka, zakrvácená sítnice. Jo, lesem na strom, přeskočil jsem dolů a ten dopad byl pro to oko tak silný, že se sítnice urvala. Jo. Jo, a takhle to vlastně pendlovalo 3 roky, 14 v nemocnici, chvilku doma. A mám za sebou jakoby přes 33 operací. Jestli jich je 32, 35, nevím. My jsme to v určitýho čísla přestali počítat. V 18 jsem zjistil, že nevidím. A bylo to vlastně způsobené kvůli tomu, že se mi oko přestalo prokrvovat. Já už vlastně jakoby oční nerv nepouštěl na sítnici tolik krve, kolik by chtělo. Takže vlastně postupně sítnice začala odmírat, začala se jakoby trhat, odklipovat takzvaně. Tak se zkoušelo, že mi vlastně vytáhli čočku, dali silikonový olej, nic nepomohlo. Dneska je to tak, že vlastně nemám čočku, mám šedý zelený zákal, v přední komoře mám silikonový olej. A vidím, co vidím. No, já to nazývám tak, že je to vlastně ladění televizního programu. Takový to zrnění. Aha, to vidíš jako. No, já si to myslím, že to vidím. Tady právě nastává ten problém, že já už si dneska nejsem jistý, co vidím. Jo, jestli to vidím, nebo je to moje Morgana Fata. Fata Morgana. V roce 2002 jsem měl autonehodu, když jsem se vracel s kamarádem z fotbalového tréninku a vlastně srazil nás nepozorný řidič, který v tu chvíli předjížděl auto. No a já jsem dopadl, jak jsem dopadl. Řekněme relativně s nějakou kosmetickou úpravou a kamarád bohužel byl na místě mrtev. Takže to byla autonehoda, u který ty jsi šel pěšky po silnici a někdo jel autem, takhle to asi bylo. Přesně tak. Ono to je opravdu hodně silný příběh, tohleto je, jak vidíme, prostě stát se může cokoliv a ať si dáváme pozor, jak chceme, tak nikdy nevíš, co se prostě na té silnici může stát. Že? Přesně tak, není to jenom věc silnice, je to v podstatě kdekoliv, že? Nikdy nevíme, co přijde za 10 minut. Ono upřímně samozřejmě je to těžký, je to prostě hodně smutná záležitost, ale upřímně my, co řídíme auta, tak víme, že v podstatě mnohdy se ti může stát cokoliv, kdykoliv i tomu řidiči. Myslím, že pokaždý, když si dáme za volant, tak si musíme uvědomovat to riziko, co jednak nám se může stát, nebo co, ať jsme opatrní, tak můžeme způsobit dalším lidem. To riziko tady je a
nemá smysl se na něco vymlouvat, jakože mě se to netýká, prostě to riziko tady je a to je život. To konec konců víme oba, já jsem třeba lyžař, který si taky myslel, že mě se to netýká, mě se nemůže nic stát a jihle, od té doby fakt dělám ty věci jenom v sedě, takže je to pravda, jak říkáš. Nicméně, no ale aspoň tě nebolej nohy, jo? To je pravda, to je pravda, to je pravda, ale já bych to klidně oželel, čiže to pohled, já bych si klidně, mě by to tak úplně nevadilo. Já jsem akorát nastoupil na Gimpl, 2 měsíce jsem úspěšně, jestli se dá říkat, úspěšně chodil na Gimpl, no a pak se mi život změnil vzhůru nohama. Jak dlouho trvá, než se dostane takový mladý kluk, nebo jak to vlastně vnímal, protože já vím, že ty jsi neměl knihu přerušenou a tam šlo k něčemu jinému, že jo? No, ono primárně ne a vlastně sekundárně ta mícha prokrvácela a natekla a pak k tomu porušení došlo. Takže u mě to bylo od začátku takový nevyzpětatelný, co se vlastně bude dít, že jo. Byly tam názory ze strany lékařů, jako ten to nikdy nerozchodí, tak to samozřejmě neposlouchá, že jo. Jasně. To se ti úplně nelíbí. A přiklání se k té variantě, kde budeš chodit. A byť to říkali doktoři, že ta možnost tady samozřejmě, i když budu hodně cvičit, takže to rozchodím, tak k tomu jsem se nějakým způsobem upnul. No a snažil jsem se rehabilitovat, co to šlo, ale prostě nějak to úplně nešlo. Mě zajímá, třeba jsme se o tom bavili s Tomášem, když jsme na tebou přijeli, jak jsi v kontaktu s nějak s tím klukem, který vám to udělal, nebo který... Hele, vůbec, já jakože vím, kdo to byl, ale nikdy jakoby k žádný interakci vzájemný nedošlo. Ono jsou věci, které jsou už stejně asi nezměněj a je těžký prostě, nebo je zbytečný se tomu nějak asi víc vracet, že jo, tak to prostě. Proč se k tomu furt vracet, že jo, jsou 2 dny v životě každýho z nás, kdy může mě změnit, že jo, víš, který to jsou? Asi ten první a poslední. Ne, to je včerejšek a zítřek. Pokud jsme tady a teď, tak skutečně můžeme něco změnit, ale nemá smysl se přehnaně otáčet, co by kdyby, kdybych včera býval něco, anebo co zítra možná udělám. Samozřejmě je dobrý dávat životu nějakou invenci a nějaký směr, ale nesmíme zůstávat nostalgicky v minulosti, anebo přehnaně. Víš co, k tomu se váže ten takový heslo, který já rád používám. A to je to, bože, dej mi sílu vyrovnat se s tím, co sám nemohu změnit. Že proč se k tomu vrátit zpátky, když už se to nezmění a pojďme žít s tím, co tady je. Že? Přesně je to tak, jako jedinou možnost nemáme, že jo? Jinak, nebo bychom se museli utápět ve smutku, jako co kdybych tenkrát vyšel z fotbalového tréninku o 10 minut co, dřív. Stačilo by o minutu. Že? No, přesně tak. No, a tím se váží ještě otázka, ty jsi teda nikdy neměl ten pocit nějakých depresí a tak dále, s kterým spousta lidí, většinou lidí bojuje, nebo si s tím prošel, nějak si to překonal? Tak bylo by pokrytecký říct, že jsem žádný takový stav neměl. Určitě jsem něco takového zažil, ale naštěstí u mě to nebyla nikdy otázka dlouhého trvání. U mě to vždycky bylo ano, ve věku 15 let brečel jsem si, to prostě k tomu patří, ale u mě to byla fakt záležitost maximálně jednoho dne. Nikdy jsem nemusel šáhnout, řekněme, po psychofarmakách, za což jsem nesmírně rád a vždycky jsem si to tak nějak dokázal srovnat i díky za podpory rodiny a prostě odrazit se a jít dál. Já vím, že do nějaký poloviny 5. třídy byla normální holčina, která lítala venku s holkama a že to byla pohoda velká, že si měla před sebou celý život, který si smalovala asi trošku jinak, než to se ti stalo. Jo. A pak mě srazila opilá žena autem. Ona byla opilá a ještě k tomu měla zapitý nějak prášky tím alkoholem. Takže... Byla na chodníku nebo? Ne, já jsem... To stále, že tě se... Já jsem přecházela silnici. Jo. Teticích, to je u Kroměříže, a nic nejelo, tak přecházím a najednou mě prostě smetlo auto. Jo. No, moc hezky to nebylo. No, to by si řekl ironicky. Co z toho vyplývá? Co z toho vyplývá? Nikdy nevíme, co se nám může stát a proto buďme na sebe velmi opatrní. Přejde tě auto, je to velmi nepříjemný, ale jak to vlastně potom probíhalo? Co se ti vlastně stalo u té autonehody? Tak já jsem měla krvácení na mozku na 6 místech. Máš to dobře spočítaný? Porody bylo 6.
Já nevím, já jsem to nepočítala. Říkali to. Já jim věřím. Já nevím, ale třeba mohly být jenom 5 nebo 7. No, tak dostali mu oficiálně tak. Jo. A ty jsi byla v komatu teda? Já jsem byla 20 dní v komatu. Prožila jsem klinickou smrt. Právě, to by mi teda, jestli se můžu zeptat, protože takhle, já se budu ptát, nebo my se budeme ptát, a když by ti to bylo nepříjemný, tak nás klidně pošli do háje. Já mám a vystoupím. Tak nás klidně pošli do háje, ale my se tady povídáme s lidma, pokládáme otázky, na který by se, myslíme si, že to je spousta lidí, to zajímá, ale vždycky se na to každý bojí zeptat. A my se tady prostě s Tomášem nebojíme a proto se ptáme naprosto na rovinu. A když se bavíme o klinické smrti, tak jsou určitý mýty, který se říká, procházím tunelem a je tam potom krásně nebo něco. Jaký jsou ty pocity u toho? To není mýtus. Já jsem teda taky procházela tunelem, ale první, já to vždycky říkám tak, že moje duše vystoupila z těla a dívala jsem se na sebe z vrchu. Vlastně já jsem moje tělo leželo na posteli a vedle mě seděla mamka, která brečela a taťka mi četl knížku, protože jim říkali v nemocnici, že bych měla slyšet pořád hlas něčí. Takže mi četli, no. A ty víš, jakou knížku ti četl? Poslouchala jsi ten hlas, slyšela jsi to všechno? Já to vím, já jsem dokonce přišla domů a řekla jsem jim, tuhle knížku jste mi četli, byl to Běsík, moje oblíbená knížka, když jsem byla malá. Ten tvůj příběh je silný i ve spojení s tím dědečkem, což je prostě krásný a úžasný. A i to bys mi mohla říct, vlastně, jak to cítila s tím dědou, jaký to s tím dědečkem vlastně bylo? No, můj dědeček byl na operaci, zrovna ten den, když mně se to stalo. A já jsem na tom byla hodně špatně a dědeček se začal zlepšovat. Prostě doktoři tomu nevěřili, říkali, že teda mysleli, že mu to chvíli prodlouží život, ale fakt se začal hodně zlepšovat. A on potom přišel z nemocnice a dozvěděl se, že teda já ležím v nemocnici a že mi srazilo to auto. A on teda všechno vzdal a pronesl větu, buď přežiju já nebo Míša, a vlastně vděčím dědečkovi za život. On 6. února umřel a já jsem 8. února začala mluvit a úplně jsem se začala zlepšovat. No a jsme zpátky. Poslechli jste si osudy několika lidí, kteří se s vámi podělili o své životní osudy, o osudové životní situace a taky o to, jak se dívají na svět. To je hrozně důležité. Všichni mají můj obrovský obdiv. Jak jsem říkal už na začátku tohohle videa, tak nikdo z nás nedokáže vrátit zpátky ten okamžik, který tímhletím lusknutím může mít a mnohdy má obrovský vliv na zbytek našeho života. Já věřím, že ty příběhy a osudy, které jste tady poslouchali, že ve vás něco zanechali, že si na ně občas vzpomenete. Třeba zrovna, když budete stát na nějaké skále, na nějakém žebříku, na nějakém stromě a budete se chystat udělat nějakou pitomost, tak právě v tu chvíli si vzpomeňte na to, co jste tady slyšeli. Ten úraz, který člověku obrátí svět, život úplně vzhůru nohama, tak nezasáhne totiž jenom toho jednoho člověka, ale zasáhne i jeho blízké, zasáhne svět kolem něho. Takže buďte ale vážně maximálně opatrní. Šetřete si to svoje zdraví, tu svoji schránku, která je tak křehká, že si to člověk ani neuvědomí. Než se s váma rozloučím, tak bych vám chtěl říct, že pokud by se vám, nedej bože, něco v budoucnu stalo, něco z toho, co tady jste slyšeli, o čem jsme tady mluvili, tak to nemusí být vážně konec světa, nemusí to být dokonce konec vašeho života. Prostě nemá cenu v žádném případě
pověsit život na hřebík. Lidi, který jste měli možnost tady poznat, ti vás doufám přesvědčili o tom, že se dá žít za všech okolností. Tak vám přeju, abyste tyhle ty věci, které jsem vám tady teď říkal, řešili pokud možno jenom teoreticky. Ale nezapomínejte na to, že se můžou bohužel stát i realitou.